Vždycky mě táhla spíše fotografie krajiny, ale postupně jsem se dostával k reportáži. Soubor Vojty Suchého o rybářích vznikl vlastně náhodou. Původně to byl školní úkol, školní cvičení vyfotit jakousi reportáž. My jsme na tu reportáž spolu vyjeli na rybník Rožumberk v době výlovu a počítali jsme, že tam nafotíme nebo Vojta nafotí nějakou reportáž o něčem jako reportáž v rozsahu několika fotografií do novin. Shodou okolností, že byly dobré podmínky a Vojta u fotografií začal přemýšlet, tak jsme se dostali k tomu, že vlastně vznikl soubor mnoha fotografií, z nich jsme potom vypreparovali, nebo vyřadili, nebo určili a seřadili 20 fotografií pro výstavní soubor. A já si troufám tvrdit, že je to kvalitní soubor, kvalitní story, velmi dobré vyprávění o tom, jaká je vlastně práce rybářů. Je vidět, že Vojta, byť původem krajinář, už přemýšlel o člověku a používal přitom hlavu a měl to hlavu a patu. A ty fotografie mají velký smysl a je to vlastně sestavený celý příběh toho rybářství. Třeboň a výlovy jsme vlastně vybrali proto, protože to byla naše oblíbená oblast a také protože jsme chtěli ukázat lidem tu krásu těch výlovů a zároveň je seznámit s tím, jaká je to ale dřina. Vojta je žákem 4. ročníku multimediálního oboru s důrazem na fotografii na kladenské Zušce Jinka Kubáta. Jak už jsem řekl, je ve 4. ročníku, začínal jako úplný začátečník, začal fotit krajinu, trochu u toho vnímal světlo, jak já říkám, používal hlavu a dopracoval se až sem k dospělé, velmi dospělé reportáži s velmi kvalitní výpovědní hodnotou. Výstavu jsme umístili jak jinak, než v budově základní umělecké školy Jinka Kubáta na ulici 5. Května. V Kladně srdečně vás na ní zveme, nebo zvu, stojí opravdu za zhlédnutí a bude jí možné vidět do konce března letošního roku.